půjdeš do trafiky a vidíš tam toho možná, bych řekl, jako víc než před těmi pár lety. Co se hodně změnilo, je segmentace. Teďka, když si vezmu třeba ty lidovky, ve kterých jsme oba dva začínali, tak to byl klasický papírový deník. A tam souhlasím s tím, že vlastně papírové deníky dneska opravdu už moc velký smysl nedávají. Když se chceš podívat, nevím, na novinky z politiky, nebo jak dopadl včera fotbal, tak prostě se podíváš na internet a opravdu není žádný důvod, aby si to přečetl druhý den ráno v 9, když si to koupíš někde v trafice. Takže vlastně ve sféře těch rychlých informací už ty papírová média nemají podle mě takový smysl. Občas si někdo myslí, že vlastně my jsme úzce zaměřený technologický časopis. Ale Vajde je v podstatě technologicko-společenský časopis. Je to časopis pro dobu, která je prostě protchnutá technologiema. To není něco, kde si přečteš o recenzi mobilů, nebo nevím, jak si prostě vybrat grafickou kartu. To je prostě něco, kde si přečteš o tom, jak funguje tenhle ten svět a kam jde dál. Tady Jiří Bem, Focus.cz a pořad Brandate a Michal Kučera, šéfredaktor české a slovenské edice technologického magazínu Wired. Ahoj. Ahoj, Jirko. Ty jsi šéfredaktorem tištěného média. Ten trh s tištěnými médií prochází určitými jako turbulencemi, řekl bych jako negativními, to znamená mnoho tištěných periodik titulů končí. Jak ty to vidíš vůbec, ten trh, právě z hlediska člověka, který vydává takovýto tištěný časopis? Já tě možná malinko jenom opravím nebo doplním, protože vlastně nejsem šéfredaktor jenom vlastně tištěného časopisu, ale Wired v České republice a na Slovensku má vlastně dvě podoby. Jednak je to tištěný časopis, ten, který máš na stole, a jednak je to web Wired.cz. A vlastně ten náš koncept od začátku je digital first, to znamená, my máme poměrně silný web a k němu vlastně takhle vydáváme i ten tištěný časopis. A takže celý ten koncept je v podstatě jako propojený na dvou frontách. Aha, no ale stejně vydáváte, nebo jednou za čtvrt roku vydáváte i ten tištěný magazín. Tak se vrátím k té otázce, jak vidíš ten trh, protože třeba nedávno skončily Lidovky, řeší se i další titul, jak to s nimi bude, jak to z tvého pohledu dopadne nebo vypadá? Já už vlastně, nebo ty taky nějaký, já nevím, určitě 10 let nebo možná víc posloucháme pořád, že tištěné časopisy jsou mrtvé, tištěná média jsou mrtvá. A jakoby pořád tady jsou. Půjdeš do trafiky a vidíš tam toho možná, bych řekl, jako víc než před těmi pár lety. Co se hodně změnilo, je segmentace. Teďka, když si vezmu třeba ty lidovky, ve kterých jsme oba dva začínali, tak to byl klasický papírový deník. A tam souhlasím s tím, že vlastně papírové deníky dneska opravdu už moc velký smysl nedávají. Když se chceš podívat, nevím, na novinky z politiky, nebo jak dopadl včera fotbal, tak prostě se podíváš na internet a opravdu není žádný důvod, aby si to přečetl druhý den ráno v 9, když si to koupíš někde v trafice. Takže vlastně ve sféře těch rychlých informací už ty papírová média nemají podle mě takový smysl. Kde ten smysl mají, tak to jsou vlastně spíš takové, řekněme, užší nýšové segmenty, kde vlastně, řekněme, každá oblast zájmu nebo každá subkultura, každá zájmová skupina, řekněme, má nějaký svoje média, který sleduje. To znamená, někdo sleduje prostě hry, někdo sleduje sport, někdo sleduje hudbu, někdo módu třeba. A pro tyhle ty skupiny se vyplatí pořád ty média vyrábět. Já na to určitě navážu. Ještě jsem se chtěl zeptat na jednu věc. Já jsem se bavil s pár lidmi z oboru a ti mi říkali, že třeba další, kdo půjde pod tu pověstnou gilotinu, budou třeba Hospodářské noviny nebo sport, co jsou docela jako silná tištěná média. Souhlasíš s tím, že i taková to, řekněme, jako prestižní áčková média to mají takhle už jako, že jsou na hraně? V podstatě asi ano. Ale ty jsi zmínil, jako, myslím, že Hospodářky a Deník Sport třeba jsou ještě dvě jako dost jiné kapitoly. Protože myslím, že Deník Sport, nedovedu si představit, že prostě nějak moc jako vydělává poslední dobou. A tam samozřejmě asi tušíme, že vlastně sport patří pod CNC, které patří prostě majiteli Sparty. A samozřejmě víme, že prostě zájem vydávat tady jako silný sportovní deník, který je i prostě kvůli tomu fotbalu. To je jedna věc. A co se týče Hospodářek, já myslím, že oni to dělají docela chytře. Že kdyby vlastně zůstali jenom u toho, že vlastně vydávají ten jakoby ekonomický deník, tak to na tom neudrží. Ale vlastně Hospodářky se snaží
expandovat do další oblastí, mají prostě různé přílohy, dělají eventy, dělají toho relativně spoustu. A myslím si, že to jim jako poměrně hodně pomáhá. A to je vlastně podle mě i třeba rozdíl mezi hospodářkami a lidovkami. Protože lidovky tohle nedokázaly. To byly prostě pořád jenom noviny. Zatímco ty hospodářky, ty mají prostě jako ještě spoustu těch dalších jako oblastí, ve kterých se dokážou profilovat, na kterých dokážou vydělávat. Pojďme se vrátit i k tomu, co děláš ty. Ty taky jsi zástupcem, řekněme, jako média, který má určitý, jako cílí na určitou skupinu lidí, nebo přispěvovatelů, nebo fanoušků, čtenářů. Jako uživí vás to, protože jenom přece jsme v České republice, kde je 10 milionů lidí, teď je otázka, kolik z nich vůbec jako čte, nebo si za to chce něco, jako chce kupovat, nebo za peníze navíc něco jako takto číst. To není asi úplně jednoduché, ne? Není to jednoduché a jako pokud někdo chce co nejrychleji vydělat prostě hromadu peněz, tak bych mu doporučil asi spoustu jiných odvětví, než jsou média. Ale to neznamená, že se to prostě nedokáže na sebe vydělat. Protože vlastně, jak jsi zmínil, to nejdůležitější věc je cílovka. To nejdůležitější věc je najít nějakou skupinu loajálních čtenářů, kteří jsou ochotní prostě za ten tvůj produkt zaplatit, kteří se cítí, že jsou vlastně součástí nějaké té komunity a to se nám daří jako velmi dobře budovat. Takže já si nemyslím, že vybudujeme, nevím, novinky nebo seznam. Prostě nikdy to nebude jako obrovská společnost. Ale na to, abychom dokázali postavit prostě rozumně velké profitabilní médium, tak na to tady podle mě ten potenciál je. Vy vlastně máte za sebou, řekněme, už pomalu první rok existence. Jak byste teda ten první rok zhodnotil? Jako mě by zajímalo, jak ty pozitivní věci, tak i třeba negativní samozřejmě. Já jako jedním slovem je to prostě, to jsou dvě slova, je to hrozná jízda. Aha. Protože my samozřejmě máme nějaké zkušenosti, já mám velice dobrý tým, já tam mám zkušený lidi a všichni něco jakoby víme, ale samozřejmě spoustu těch věcí se učíme tak nějak jako za pochodu. A můžeme navázat na ty zkušenosti nebo nějakou expertízu zahraničí, to je jako obrovská výhoda Verdu, ale samozřejmě spoustu věcí opravdu vychytáváme za běhu. A kdybych jakoby řekl, že prostě je i to nejlepší, i to nejhorší vlastně se potkává v lidech. Jo? Že dělat časopis je na jednu stranu vlastně hrozně jednoduchý, na druhou stranu hrozně těžký, protože všechno závisí na tom, jaký máš autory, jaký máš lidi, kdo je vlastně součástí toho týmu. A tady vlastně neustále narážím na takovou tu, řekněme, složitou prostě realitu České republiky v tom, že ti opravdu jako těch velmi schopných lidí je relativně málo a tím, jak jsme malá republika, tak ti, kteří jsou opravdu dobří, tak velmi často potom skončí že v nějaké reklamní agentuře nebo prostě v PR-ku nebo jsou z nich kreativci ve velkých korporacích, kde prostě jsou schopni si vydělat samozřejmě víc než v nějakém médiu. A díky tomu ty největší talenty dost často je pak těžké sehnat. Mimochodem tady mě napadá, protože třeba jeden docela populární web Refresher teď najal za šéfredaktora vlastně člověka jako kreativce z kreativní agentury. Jako myslíš si, že to je třeba i nějaký trend, že vlastně i že ty noviny nebo ta média obecně budou řídit lidé třeba jako z trošku jiné branže, než jak my jsme zvyklí, že to jsou řekněme bývalí novináři nebo nějací manažeři? Ono se to podle mě prolíná. Já teďka řeknu tady věc, kterou ještě jsme vlastně nezveřejnili, ale můžu ji říct, protože vlastně nevím ani, kdy vyjdeme, jestli příští týden, možná už to dobu bude venku. Ale vlastně já jsem teďka najal nového šéfa webu, nového šéfrektora jako Bart.cz, kterým je Karel Tinl, což je vlastně dosavadní šéfrektor zpráv České televize. To znamená extrém a taky bývalý šéf-editor, myslím, že i hned.cz a nějaký další médií. Takže extrémně jakoby zkušený člověk. Je vidět, že opravdu se snažíme do toho šlápnout, že tomu webu dáváme tu budoucnost. Takže jenom jsem trošku utekl k tomu, že vlastně to je člověk, který jako je mediální. A samozřejmě my jsme se bavili se spoustou lidí, kteří jsou i třeba různě kolem agentur a tak dále. A myslím si, že ta sázka na ty, řekněme, kreativce z agentur je trošku dvojsečná, protože to jsou lidi, kteří třeba určitě mají nápady, kteří prostě strašně dobře umí sledovat trendy a tak dál. Ale ono zase řídit třeba redakci taky není úplně jednoduchý. Je to vlastně týmová práce. A je tam prostě nějaký skillset, který se musíš naučit. A když umíš, nevím, dobře sprintovat, tak to neznamená, že umíš zaběhnout maraton. Jako v obou případech běháš, ale prostě běháš úplně jiným způsobem. Takže
já doufám, že Refreshu to vyjde, protože ho mám rád, myslím si, že to je jako super médium. Ale vlastně obecně tenhle ten trend, jako nejsem si jistý, jak moc to bude fungovat. Ty jsi sám na začátku zmiňoval ohledně vašeho média, že digital first, to znamená, že ten web je pro vás jako docela důležitý nebo zásadní, ale jak je to třeba jako s reklamou, respektive mně přijde, že spíš třeba ti klienti potenciální slyší na to, pořád na to být v tom tištěném titulu, mít tam nějakou hezkou reklamu, než na tom webu. Je to tak, nebo vidíš nějakou změnu? Já bych řekl, že to jako záleží prostě klient od klienta. Mm-hmm. Jsou prostě firmy, které jako, když to přeženu, opravdu chtějí prostě ten papír a chtějí vidět tištěnou reklamu, celou stránku, dvě strany, to je, prostě jsou v tomto ohledu konzervativní. A potom jsou firmy, dost často to jsou startupy a tak dál, které prostě to mají úplně opačně. Když se podíváš jako na některé prostě weby, tak pro spoustu lidí z tady z této generace už jako printový časopis je prostě něco pravěkýho a ty zase potom jako jdou hodně do webu a velmi často prostě jdou jako výkonnostní reklamy, chtějí prostě vidět čísla. Takže jsou to opravdu jako různý skupiny klientů. Teď nevím, co můžeš říct nebo ne, ale jak jste na tom jako s těmi čísly, jako prodeji? Moje představa je, že se asi bavíme, teď mluvím třeba o tom tištěném médiu, jako asi spíš v řádu jako jednotek tisíc prodaných, nebo se úplně pletu? Já nebudu jako říkat žádný čísla. Jo. My jsme si stanovili pár nějakých takových interních benchmarků a teďka jsem koukal na nějaké čísla vlastně za minulý vydání. Jsme třeba výrazně výš, než je třeba, já nevím, Vogue, nebo Elle, nebo Reportér, nebo něco takového. Ještě nejsme na úrovni Forbesu. Jo, a tam směřujete, jo? Jsme jako už poměrně blízko. Aha, to je zajímavé, protože já jsem se právě chtěl zeptat, jaké to je budovat médium, které má nějakou silnou relativně značku, ale je pravda, že třeba Forbes má přece jenom silnější než Wired, který je přece jenom orientován na určitý výsek lidí. Byla to asi vaše výhoda, když jste to stavili, nebo to byl vlastně plán, proto jste koupili tu licenci, že jste v tom viděli potenciál. Na druhou stranu, jako kolik je tady lidí, kteří třeba ten Wired nejen, že znají, ale jako jsou ochotní si na něj klikat nebo si ho kupovat. Jako to asi není zase tak velká. Je poměrně velká. Jako já trošku to vezmu ze dvou stran. Třeba ten Forbes je nepochybně silná značka a já tam mám jakoby spoustu kamarádů, kteří tam jako pracují nebo pracovali různě v té redakci. Musím je pochválit, prostě dělají to dobře. Ale nesmím zapomínat na to, že ta firma už to tady, ten brand buduje nějakých, já nevím, 12-13 let, zhruba něco takového. Když prostě Forbes přišel, tak jediný, co vlastně lidi věděli, že jak Petr Šimůnek ještě vlastně tehdy v Hospodářkách psal prostě podle žebříčku Forbesu nějaký miliardáře a tak dál, tak lidi věděli, že existuje nějaký žebříček Forbesu a to bylo všechno. A vlastně jenom díky jejich jako objektivně dobré práci se z toho prostě stalo jakoby velice dobře sledovaný médium a vlastně my se snažíme jako udělat prostě stejně kvalitní práci, jenom prostě v trošku jiné oblasti. Takže si myslím, že ten potenciál tady je. No a my jsme si nechali dělat samozřejmě i nějaký průzkumy trhu. A vlastně ten potenciál toho Wardu je poměrně veliký. Protože občas si někdo myslí, že vlastně my jsme úzce zaměřený technologický časopis. Ale Wired je v podstatě technologicko-společenský časopis. Je to časopis pro dobu, která je prostě protchnutá technologiema. To není něco, kde si přečteš o recenzi mobilů, nebo nevím, jak si prostě vybrat grafickou kartu. To je prostě něco, kde si přečteš o tom, jak funguje tenhle ten svět a kam jde dál. A prostě, když se podíváme, já nevím, máš na sobě prostě digitální hodinky, máš prostě tady mobil samozřejmě a všechno. A ta technologie je prostě něco, co je úplně normální. A vlastně my si myslíme, že takhle je to i pro ty naše čtenáře. Že to už není něco, o čem si jdeš číst, jako nějaký úzký segment, prostě třeba toho, co nakupuješ nebo tak, ale je to vlastně něco, co je protnutý celým tím světem. Takže vlastně z tohohle pohledu si myslím, že jako naši potenciální čtenáři jsou v podstatě všichni lidi, kteří se zajímají o svět a o prostě život v současnosti. Wired, nebo tady ta česká, slovenská edice má za sebou samozřejmě nějakého investora. Jako plníte ten plán, který jste si dali, protože ono to asi taky něco stálo, to vybudovat všechno, platit ty lidi ze začátku. Tak jak jste na tom s splněním tady těch cílů? Musím říct, že na tom nejsme asi tak blbě. My jsme samozřejmě si stanovili nějaký jakoby plán, který se nám daří plnit v některých oblastech líp, některých hůř.
Jako v některých částech jsme prostě jako dokonce nad plánem, jako velice pěkně. V některých se nám to prostě nepovedlo tak, jak jsme chtěli, respektive jako jdeme dobrým směrem, ale je to pomalejší. Hmm. Ale v globálu prostě to naplňujeme. A hlavně je důležitý, ono to není jenom jakoby o našich investicích tady, ale je to vlastně i o té vazbě na vlastně Condé Nast, což je poskytovatel licence. Protože my samozřejmě musíme posílat nějaký reporting, musíme jim posílat finanční analýzy, takže oni nás vlastně trošku jakoby hlídají v úzovkách, abychom moc neustřelili někam, kde bychom nechtěli být. No a když si říká, že něco se tak jako nedaří, na to jsem se chtěl taky zeptat. Neříkám, že to jsou rovnou jako fuck-upy, ale třeba směr, nebo co jste zkoušeli a zatím to třeba nefunguje, tak jak jste si mysleli? Můžeš jako něco říct, co jste si třeba mysleli, že by jako mohlo na ty čtenáře nebo návštěvníky webu fungovat, a není to tak, protože to se prostě stává, že jo? To není nic. To se určitě stává. Já si myslím, že vlastně asi, kdybych viděl ten největší otazník pro sebe, je vlastně taková ta jako nepředvídatelnost prostě toho internetového obsahu. A. Protože každý si myslí, každý má nějakou zkušenost a řekne si, hele, tohle to bude fungovat. Nevím, tohle to mi fungovalo předtím v hospodářkách, tohle to funguje prostě v Mladé frontě. A každý ten novinář má nějakou jakoby zkušenost. A potom vlastně jakoby dáš něco na internet a snadno se zapomíná na to, že to není jenom o tom obsahu, ale že vlastně hrozně klíčová je role těch algoritmů prostě Google a samozřejmě sociálních sítí a tak. A já jsem teďka nějaký dva dny zpátky koukal, prostě úplně vyjevenej na nějakou statistiku, že náš nejčtenější článek na webu z toho dne byl vlastně jakoby hodně vědecký článek od profesora Pánka o jaderné fúzi z ústavu, teď já spletu jeho titul, a myslím, že Ústav jaderné chemie. Omlouvám se, pane profesore, že jsem vám to takhle spletl. Ale vlastně velice, velice odborný článek jakoby o jaderné fúzi, což zní jako něco, co prostě nikdo nebude číst. No. Ale nějakým způsobem se toho prostě chytnul Google, někde to jako nabídl a najednou to vlastně předstihlo spoustu takových těch jako předvídatelně populárních věcí. Takže tohle jsou takový ty faktory, které do toho jako vlastně neustále vstupují. A protože jako nikdo nemá tady patent na algoritmus jako XK nebo Mety nebo něčeho takového, tak velmi často vlastně nám to jako by ty naše plány, nechci říkat rozhodí, ale vlastně ovlivní nějakým způsobem, který jako nevíme. Že někdy si řekneme, hele, tohle to byl skvělý téma, proto to dobře fungovalo. Ale ono to prostě dobře fungovalo, protože se to jako líbilo algoritmu někde jako na Instagramu. Jo. S tím musím souhlasit, protože my, jak děláme ty rozhovory, tak přesně tohle zažíváme taky, že si myslíme, že něco bude fungovat a třeba tak nefunguje. A naopak, co si říkáme, to nemůže tak mnoho lidí zajímat. Takže je to úplně, jako, takže s tím naprosto souhlasím. Ještě jsem se chtěl zeptat, jak jste na tom vlastně vůbec s těmi komerčními spoluprácemi, protože přece jenom na ty firmy těch médií je opravdu hodně, čert, aby se v tom vyznal, a to jsme relativně jako odborníci, tak jak se vám daří navazovat ty vztahy, nebo jako funguje dobře třeba ten brand, jako, jo, protože opravdu ty firmy si můžou vybírat z mnoha stovek, bych řekl, médií, nebo desítek, řekněme, tak jak ta spolupráce funguje? Já musím říct, že z tohoto pohledu ten brand funguje jako skvěle. Jo. A kdybychom dělali vlastně něco podobného, ale tady pod nějakým naším novým českým brandem, tak podle mě to nepůjde tak dobře. Mm. A samozřejmě jako je tam spousta těch faktorů, je to proto, že opravdu jako ta brand awareness tady trochu byla, ty lidi to prostě trošku znají. Ale když budu hodně cynický, tak ono to funguje taky velmi dobře vlastně s těma klientama, protože vlastně dost často jsou to velký mezinárodní firmy, který prostě s Wirdem nebo s těmihle těmi velkými brandy spolupracují mezinárodně. A když člověk, nevím, poskytuje reklamu, je třeba někde v nějakém marketingu a posílá mateřské firmě do Německa nějaký reviews, že kam všude dávají reklamu, a je tady nějaká prostě třeba menší česká firma versus to, že je tady Wired, tak samozřejmě oni ty headquarters dost často jako na to pozitivně reagují, jo, to je velká zavedená mezinárodní firma, je to v pořádku. Tak, což je podle mě i to, co funguje velmi dobře Forbesu, co funguje třeba Vogue nebo těm třeba módním časopisům, že opravdu nikdo vám v Londýně ve vedení firmy neutrhne hlavu za to, že jste dali prostě reklamu do jako velkého zavedeného mezinárodního časopisu. Rozumím. Poslední otázka, trošku se chci vrátit té ekonomické stránce. Sami to víme, protože provozujeme médium. Tak jak jste na tom vůbec z té obchodní stránky? Jako jste v plusu, v mínusu, nebo kdy budete v plusu? Já určitě nebudu jako říkat nějaký konkrétní čísla, to jako ani jako nechci. Ale
Jak jsem říkal, my máme celý ten projekt jako rozparcelovaný na prostě různé jako součásti. Mm-hmm. Snažíme se, aby všechny byly v plusu. To se nám zatím jako nepovedlo ještě u všech, ale máme prostě oblasti, ve kterých jakoby v plusu jsme docela právě hezky. Takže zatím je to tak, že některé ty projekty, které děláme, tak ty ještě musíme dotovat a některé se prostě na sebe vydělají. Dobře, tak já samozřejmě ti držím palce, ať se daří. To byl Michal Kučera, šéfredaktor Wired. Děkuji. Díky, Jirko.